zavřela, amigo. A sakra, teď se na svět budeš koukat maximálně tak zamřížený. Ale, zapomněl si na moje eso v rukávu. Aha! S pánem Bohem, hodný muži. Kdož jste? Všechno, co se prožil, je lež. Všechno. Tvoje show, tvůj život. Všechno je to jenom simulace, uložená v disku téhle lodi. To nemůže být pravda, tohle musí být sen. Zmizel mi můj nejlepší kamarád. Jsme úplně sami, takže celý svět na nás závisí. Na každé lodi jsou lidé. Lidé, které nějaký přístroj vtahuje do simulovaných světů. Jaká je pointa? Tohle je hra. Jste její součástí. Já už nebudu hrát tvoje hry! Tak to máme problém. Tam venku jsi bezmocný. Je to mnohem větší, než si myslíš. Já jsem moře. Já jsem oceán. Jsi připravený do akce? Jsem nejvíc připravený jak to od člověka, který se právě probudil z 5denního kómatu, zjistil, že celý jeho život byl lež a vlastně ani neví, co bude dělat jde.